Ujo, hezký. Já jsem spadl. No to jsem viděl. Blbec, ty vole. To je takový koster tady zase. Třetap. Ty vole, to zase mám pod tebe. Ty kurzi už na něm, tyjo. Ujo, recklessness. Ale napsali jste někdo třeba... Výduška. Proč jsem jako první, sakra? Já jsem byl první minule, liduško. Ale já teď nedělám určitě. Ty zvládneš, zvládla jsi to teďka. Šamani, držte tam grounding totemy. Chalí hoří. Piče. Takový silný slova. To mítko, ať nejseš pomalá. Jo. V tom mělo být nepomůže. Jděte dole a teď mě hlavně musíte se soustředit, jo? Ale fakt ticho, nebo nás vajpne. Jo. To není fér. Ježíš, už to jde. Ještě 12, 11. Bude smrt, vlastně. Fishy, Jo? ty to nějak počítáš, kdy jde další kurza? Ne. To napíš do prostřed obrazovky. No jde o to, aby to právě šamani věděli dřív, než to dá, aby stihli dát grounding na to, Nic protože nemá. takhle ho dám brzo a Combat Resavery ho. nemůžu dát. Někdo, resněte. Resu, Decadence. No, tak ne. Kdo resu? Neresta. Tak to když tak nějak hlašte, pište. Už jsem ho málem resoval taky. Lockové můžu dávat soulstony. Ty dej leda na sebe, kdyby náhodou dostali to. No, aspoň na sebe, no. Moje dole. Hezky už. Co tvoje dole? Dukové. Dalšímu. Sukni, nebo co? Dožilovat nic nemáme. To tady má kurzu? Ne, nic nemáme, má tu, no přesně kurzu. Co je Avery mu pořád do prdele? Tandry se akmíra. To je ztráta resu, tyjo, na něj. Tohle bossovi mi jak strašně dochází mana, tyjo. Já už také vyhodil blancáka. Veresa. Ať se vám nepomíchají. Nic nemáme, Ale pomůžeš. doběhne tam jeden, zapter ještě. Už je dole. Po 30 sekundách to teda dávaj. Otázka. Nic nemáme, teďka to pomůže Verese. Zaberte pořádně z damage. Já točím nejvíc ze všech bossů, co jsem kdy točil, ty. Jsem točil jednu chvíli Eldermont, 1000, aha. ty. Jako takový, tohle je hrozně těžké místo. Co Na je? damage. 18%. No. A teď ti prásnu, když to všechno uteče. Protože to vidím. No, já doufám, že ne teda. Že ti nepráskne, nebo že ti to neuteče? Že mi to neuteče. Já se prásknu když tak sám. Do držky. Resdrux si má. To 9%. Já už nemám manu na to. Fishy, nestihneš. Nějaký druid volnou inervačku, tak na Adelaide. Já doufám, Vy to skoro 5%. máte dole. A No. tak mě rest. Makejte procenta. Jak se Dělejte než vás vipnu. Hezky to už bude dole. 1%, 0%. Jo, Grác. a já se tak těšil. Jsou cleaver. 80 DKP všem. Ježíš, taková kaše zase do prdele. Tak si dá, doufám, že nikdo nechce. Nechce, co těm. Já chci rest. Děkuju.